A teď, jakkoliv vás tady mám, tak bych jenom krátce shrnul věci, které se tady mění v outfitu. Vlastně já jsem to psal teda i na fórum na Facebook, ale spousta lidí tohle to nečte, takže spíš to jenom shrnu tady. Takže vidíte, že talk channely jsou teď public, no, takže v podstatě kdokoliv, kdo je na TSku, na Tartaruská z TSku, tak může do těch public talk channelů přijít a zahrát si, ať už je nebo není v outfitu. V outfitu se může dostat do věce jednoduše, je tam teďkom hodnost rekrut a ta hodnost rekrut, to je prostě jenom čistě přímo do outfitu, bez jakýchkoliv jako dalších, řekněme, věcí typu fórum, Facebook skupina, nebo prostě i tady práva na TSku. Jo, takže je to prostě takový rychlý nabrání toho člověka, až tady uděláme tento, v rámci tohoto týdne s Hekim čistku v outfitu, tak uvidíme, kolik těch membrů zůstane a zvážím, jestli nepovolím těm membrům i jako nabírání těch rekrutů, jo, ale to ještě uvidíme. Takže kolik těch lidí bude, jak to bude vypadat. Takže prostě mělo by se tady trošku víc jakoby teď hrát s těma, řekněme, publikem, jo, s tím, že prostě vždycky někdo založí skvadu a hraje se, což se tady poslední, řekněme, 3 týdny dělo a mělo by se to dít i dále, takže v tomhle tom se bude pokračovat a pokud bude mít někdo z velitelů, anebo já, nebo prostě někdo z lidí, co tady hrajou delší dobu, jako třeba chuť udělat něco pro nováčky, nějaký drobný trénink nebo tak, tak samozřejmě může a provede ho. Takže to jsou jakoby nějaký zatím věci, které se trošičku změnily a jde prostě o to, aby tady byly podmínky si zahrát pro zábavu v partě a jako určitě to nejsme outfit, který by šel jako nějakou procestou, jo, takže jako jde prostě o tady toto, takže k tomu je to i přizpůsobený. Už si nějak dávno stanovil, s jakými těma podmínkama jdou k nám jako memři? Dával jste nějaký tam nebo něco? Zatím jsem to tam nedával, ale myslím si, že to celkem bude v těch relacích, jsme se bavili, to znamená, jasně, rekrut bude moct získat member hodnost, za prvé musí to samozřejmě nějakým způsobem chtít, musí prostě si najít velitele nebo maršála, aby ho povýšil, musí být aspoň level 30, abych to zatím takhle řekl. V té hře musí mít prostě nahráno aspoň level 30 a musí prostě aktivně, jo, se snažit jako toho membra získat, to znamená jako určitě nebudu nikoho automaticky na tu hodnost povyšovat, že ten člověk musí chtít toho membra, musí jako nějakým způsobem se snažit, no, protože jakmile získáte membra, tak už získáváte přístup na fórum, na Facebook skupinu, jo, a to znamená, že by mělo být jako ten přístup, znamená, že tam třeba budete taky jako nějakým způsobem se zapojovat do těch diskuzí, které tam děláme, dávat nějaký nápady, jak se to třeba zlepšit, uhladit a podobně, jo. Tak jak to ti membři, kteří to teď mají, dělají, no. Takže ten member je prostě aktivní člen toho outfitu, který jako ví, co se děje v outfitu, má třeba nějaký dobrý názory, nápady a nejenom, že jako si zahraje tady, ale prostě fakt se jako trošku snaží a samozřejmě z membra může potom jít třeba do té velitelské hodnosti, kde zase už je to zase pro člověka, který třeba chce pořádat nějaký akce, chce velet a tak, no. Jo, já myslím, že to je asi dneska takhle všechno a hrajte prostě, hrajte v public talk channelech, choďte do těch skvadů, co někdo založí Starku a samozřejmě jako hrajte s klukama Starvu, vidíte, že jako se fakt snaží a hrajou prostě se všemi, co jsou tady, takže nevidím nějaký důvody, proč prostě nehrát v partě, když ta hra k tomu přímo vybízí a vidíte, že jako počty v téhle hře jsou důležitý. Přesně tak, ty počty jsou nutný a
jako určitě se vám hraje líp, když máte za zádama pár spřátelných mediků, kteří vás občas vednou, než když jste tam někde sami a jako vidíte, že no, vidíte, že ty terani jako bohužel jako obecně ta teranská frakce tam málo kdy narazíte na nějakého public medika, který by vás vedl, a to je prostě málo kdy. Bravo, Heiky jako to lídr, jak to chce říct. Mm-hmm. Tak za mě to se týká lidí, s kterýma jsem tady hrál, tak v pohodě. To kecání, které tam bylo řekněme velmi málo. Spíš opravdu to bylo o tom, že poslouchali, hlavně když jsem jim opravdu na ně zavel, že jsem potřeboval někam dropnout, tak byli všichni hned do mě, takže to bylo super. Za mě se hrálo dost zvláštní, řekněme 3/4 první hry, tak jsem střílel, po čem jsem střílel, nic jsem nedával, najednou z ničeho nic se to překotilo a najednou jsem dával a všechno padalo, jako jo. Nevím, čím to je teda, ale najednou prostě se začalo dařit a řekněme, ta střeba byla pořád stejná z mý strany, jo, ne, že bych měl se střel někam do prdele, ale nevím, co se stalo, jestli to začalo konečně hitovat, nebo co. Každopádně, viděli jste sami, všichni asi máte takový smyšlený pocit teď z té hry, takže nebuďte z toho zklamaný. Myslím, že jsme opravdu dělali, co se dalo dělat. Co se týče Special Forces, Major se mi zavázal k tomu, že pokud někdy na nějaký facilitě byl, tak jak říkal i sám, nebude z té facility odcházet, ale věřím mu, že nejezdil za náma a nehandil nás. Co se týče Snakea, od něho žádné informace nemám, ale předpokládám, že Snake je takový ten typ člověka, který rád se střelí koukoliv z nás, takže tam bych možná i věřil, že ten chodil za náma, nebo říkal svý skupině, kde jsme, nebo takhle, takže tam bych možná viděl. A co se týká Snakea, tak to jsem dal několikrát, on to se dal mě, takže celkem sranda, jsou to prostě běžní hráči a není to nějaká úplně extra elita, ani Special Forces nejsou nějaká extra elita, takže pokud umíte trošku střílet a máte nějaký taktického ducha, tak i ty se nechá jí zvládnout. Problém spíš byl v tom, že bylo to prostě přesila. Přesila na jakýkoliv z těch front, kde jsme bojovali. A to je problém, no. Takže za mě celkem dobrá akce, bohužel teda jsme dostali na prdel, protože bylo přičíslení. Ale to se prostě stane, no. To už je prostě Planet Side samotný, takže no, nebuďte no, z toho zklamaní. To má... Nemám tak, asi to. Tak můžeš se vyjádřit. Já vím, to pardon, určitě. Ne, bylo to pěkný, užil jsem si Grand Event. Jo, tak mimochodem nelíbí se mi, že jste nezmínili Predátora, jo? Jo, jako, ten za všechno může, Snake. Ta kapitola sama o sobě, takže... Jo, to takže za prvý, Special Forces s těma nemám úplně společného. Ty byli úplně někde jinde, jsou to špatní hráči, vůbec, nevím, nehraju s nima. Ne, vůbec, tak jsem tě teďka potkal na přehradě s nima. No jej, tak my jsme potkali jedno s Predátorem, já jsem hrál celou s Predátorem a protože víš to jste měli Grand Event, tak jsme hráli s Predátorem, ale jinak Special Forces jednou jsme potkali, ale oni měli nějak samostatnou akci. Jo, nějak samostatně, no. S nimi jsme neměli vůbec skvadu, platun, vůbec nic. Jo. Jo, a jak to byla sranda. Jo hej, tak, jo. Tak se mějte a než nic zabanujete, tak čau. Že jsem o tom uvažoval. Kdo to vůbec byl? Hovno to bylo To je Snake, ne, to je Snake. On si jenom tady troluje s jménama. Ještě Renglon bych jo, určitě. Pár slov. Předám slovo určitě Renglonovi. No, u nás... taky jsem tam se jim někdo zaketal. A na tom začátku tam ještě ta jsme asi taky slyšení začínali na té barbětě. Tam se to kytal hodně. Jinak pak už se to dalo. Ze začátku to bylo, no vůbec ty fighty, o tom se asi vyjadřovat nemusím, to asi všichni víme, jak to bylo. Aby jsme tak trochu rozházeli to Charlie. Když jak nás hezky postřeli, tak jsme se rozházeli všude možně, tak to byl trochu problém. Pak jsme se jako dali k tomu závěru dohromady, protože to chodili spolu. A na konci, na té poslední facilitě, tam jsme si tak trochu jako spravili tu chuť, jsme tam dvakrát, asi nebo třikrát vyskákali na tom Charlie Paypointu. Takže tam jsme si trochu napravili jako morálku. No a jinak jako, co víc říct, no, já myslím, že ani není co moc, jako k tomuto Grand Eventu. Tam ta poslední facilita, tam bylo pěkný,
to bylo v podstatě asi možná celého Grand Eventu. Jediná akce, která se mi líbila, to bylo, jak jsme vyskákali na ty dva standardy, co byly zaparkovány za tím Bčkem. Jo. Pomocí vlastně pomocí beaconu, takže to bylo super. Jsem říkal klukům, vlastně, aby vzali všichni heavy assaulty a začali jsme tam po nich střílet raketometama a vydali jsme to. To byla pěkná akce. Škoda, tady, že těch akcí nebylo víc. Tady na té poslední facetě fakt si pak chtěl prostě chodit na ty body těma galaxinama. Protože nebylo, já jsem zkoušel jako normálně teleportem dolů, ale jak si vystrčili hlavu, tak to byla automaticky mrtvý. V každém přátku byl vaňák a to prostě jako nebyl vidět. Asi nic tady je čo, než se vůbec jako patří, jako odkud to letí, jako jo. A propos, že si vzpomínám na jednu situaci, za Light Assaulta, ty paní vaňácky byly na skále, dva vedle sebe střílili s turetama, těma kulometama, ne? Jsem opravil jednoho druhýho, tyjo, a koukali k peru z gauče. Byla taky pěkná sranda. Takže já bych ještě jenom, už bych to asi v podstatě uzavřel, co je Grand Eventu. Za mě to bylo i tak celkem fajn, protože se nás tady sešlo docela dost a prostě zahrát si jako v té partii je prostě vždycky dobrý. Jo, začátek samozřejmě rozpačitější, ale potom jako, jak říkal Renglon, na konci to, co jsme dělali, ty údery na ty body, to bylo bezvadný a to fungovalo fakt dobře. No, v podstatě jediný způsob, jak nás tam dostali, bylo, že oni tam měli Sunderer a házeli tam prostě granáty, jo, ale jinak jsme jich tam jako... No to je to, co chci připomenout. Proč neničíme ty sanďáky jako? My už jsme mohli být klidně na 50 metrů od sanďáku enemy a nešli jsme ho odpálit, prostě bylo mi řečeno, bychom zůstali v baráku kempit. Jako kdybychom zničili ten sanďák, by možná bychom ušetřili na tom místě, ale je pravda, že jakoby zase dotáhli novej, ale i tak. Podle mě bych tam, jako když jsem vylezl ven, tak nás tam prostě postřílil. No, přesně tak, jako museli bychom být celá platu, aby musela řešit ten jeden bod, aby jsme to pokryli jako. Aby kvůli nějakým 300 XPčkům, jako tam nechal chcípnout celou skvadu, tak to mi za to nestojí, jako. Kvůli tomu sanďáku, který tam mají okolo té celé facility, tak půl tuctu. Jinak, co se týče těch sandiáků, to jako zase není špatná taktika, pokud v podstatě jsou fakt takhle přečíslení, tak dá se dělat to, že se prostě vykašlete na ty body a vyloženě se jako každá skvada jako se dropuje na ty sanderery a ničí je primárně ty sanderery. Jo, čím samozřejmě jakoby nezaberete žádný bod, jo, ale pokud tam prostě nemají těch sanderů desítky, tak prostě se dá třeba je zpomalit. Jako jo, ale pokud se nám to zaměří celé platu na ty sanďáky, tak potom jako jo, pak to má smysl je tam odsunat ty sanďáky všechny. A pak jako nějak se dobojovat na ty body, jo. A nejlépe no, ne, musíš se nespoňovat techniku, aby jsme tam mohli doufat, jako držet. Musíš doufat, že ty body prostě obsadí public. Jenom řešíš ty sanderery. Jako taky se to dá, už jsme to dělávali. Jo, je to taková jako docela veselá taktika, že prostě čistě jenom bereš vždycky Galaxinu, jo, máš tam třeba někoho, kdo ti naspotuje, kde ten Sanderer je, máš tam třeba pár těch stalkerů jako v poli, kteří jenom prostě zjišťují, kde ty Sanderery jsou a vyložení jako prostě víš, kde je, takže dropuješ přímo na něj, jo, s T4-skama nebo s raketometama a prostě ničíš ty sandiáky, jo. A jakmile prostě ho zničíš, tak se většinou jako hnedka přesuneš do Galaxiny a znovu skáčeš na další, jo. Takhle. Jako dá se to. Je to docela dobrá taktika, ale dneska to bylo fakt takový, přišlo mi, že to přečíslení bylo fakt velký, že nevím, jestli bychom je zpomalili víc nebo míň, těžko říct, jako, ale je taky potřeba být trošku sehraný a dneska i ty přesuny, někdy ty redeploje byly trošku na díl, jako než by bylo zdrávo. Ale jak říkám, jako důležitý, že jsme si docela dobře zahráli a to se mi jako líbilo. Takže fajn účast a všem díky za to, že se stavili a že jsme si zahráli.